Vítejte u dalšího videa, ve kterém si, dalo by se říci, již tradičně vylosujeme výherce ze soutěže, která právě teď skončila. Takže v této hromádce jsou všechny objednávky, které byly vytvořené během doby konání soutěže. Já nyní vylosuji dvě objednávky, jejíž autoři vyhrají možnost vybrat si jakýkoliv balíček karet z nabídky našeho e-shopu. Samozřejmě jako vždycky nemusíte znát konkrétní číslo vaší objednávky, protože výhercům budu volat velice brzy po jejich vylosování. Takže ještě si to trošičku promícháme a už si vylosujeme prvního výherce. Takže vezmeme to třeba odsud a prvním výhercem je objednávka s koncovým číslem 251. Takže toto je první výherce, já už teďka gratuluji a přesuneme se k losování výherce druhého. Takže opět si to pěkně promícháme a já samozřejmě děkuji všem, kteří se svými objednávkami do této soutěže zapojili. A nyní už to asi nebudeme dále protahovat, pěkně si to ještě naposledy takto třeba sesypáme a tady mi v ruce zbyla objednávka s číslem na konci 255, takže ta čísla jsou dneska poměrně blízko u sebe, 251 a také 255 a to jsou naši výherci. Gratuluji. Takže dva výherci jsou na světě, já jim ještě jednou gratuluji a ještě jednou děkuji všem, kteří se svými objednávkami do této soutěže zapojili. Já vám děkuji za pozornost, to by bylo pro dnešek všechno, ale my se spolu uvidíme již brzy u dalšího kouzelnického videa.